Co si máme pustit za pohádku? Ještě ti vlog. Teď jsem se rozhodla. A neměla bych vlog točit spíš já, protože jedeme na první výšku s Chrysáčkem. No, ale ty ho netočíš. A kolika ty to bude se stříhaný video, který máš řadit za sebou? Třetí. Tady to je video i proto, aby Anička měla zdokumentovaný, jak se vymluvila, protože fuka tak nemůže. Pomůžu, když tak slezeš, co se stane? Neslezeš nedobrovolně. Proto je vždycky lepší, když čekáš něco, tak radši slíz předem. A jak to mám čekat? Já tě povedu, ty budeš sedět, já dám ti madla a já půjdu na koně a povedu tě. No, každopádně ještě předtím, než pojedeme tady na nějakou tady tu výšku, tak mě čeká asi 4 hodiny žehlení, jo, takže se nemůžu nahoj moc. Hele, spíš hodinu a pak to dožehli, že se vrátíme. Jinak to nestihneme. Můžu říct, něco, co je mokrý. Kubovy teorie. To se vysuší pod žehličkou. Počkej. Tak mimochodem, tamhle je kočka ve škrabadle. A tamhle je někde pes ve škrabadle. Dopravdy to přinesla Belechu. Co to je za hlavu tady? Nebocásek, kdyby si dělala ten nebocásek, že jak tam petelí. Cože? Že mi spadly dění do místička. Já jsem úplně nešťastná. Ale proč tam nemáš rodinou tu suchou část na to tam není? Tak to po ránku sluší, ale vítáme vás u nového videa. A já spali jsme 3 hodiny dneska. My jsme měli totiž dámskou jízdu. U Míši. A vůbec nejsme fresh. Nevypadáme na to ani. Ale víte co? Takovýhle videa, když nejsme fresh, jsou většinou ty nejlegendárnější, protože jsme nejvíc retardovaný. Jo. Říkala jsem si, že není v mekáči, takže mám možná nějakou slaninku mezi rovnátkama. Ale pravda, to vypadáš úplně zasekle tam. No to možná je seklej. No, takže vás vítáme. Anička právě zatlačuje hlavu dovnitř. Tady v téhle rodině není nikdo normální. Jedna fetuje strom, druhý je v kočičím škrabadle zaseklý jako. Hele, co ta díra tady? Ty jsi to prokousla. Ten záběr, ty vole, fakt. Anničky překážková dráha zde, já tady budu prolízat. Nakonec jsme se pustili pravoze. Já jdu venčit rodníka. Kde je? Nemáš ho nezdiš projít čumát. Ne, kam lezeš? Fuj to. Takže moje aktuální pocity a situace. Já mám Chryse 2 měsíce a ještě jsem s ním nebyla venku. Seděla jsem na něm tak 10krát za celou tu dobu, co ho mám. A jsem z toho pokakaná až za ušima. Protože dneska jedeme ven. Protože jedeme na první výšku. A já, i když věřím tomu, že to všechno bude v pohodě, tak já prostě mám nějaký, asi zase mi tady hraje roli nějaký můj blok. A já se trošku bojím, takže to dneska bude takový, že já celou výšku podle mě pojedu. Mikla, Mikla! Ona si to už takhle přivolává. Já jedem na potoky, takže tam bude spíš jako to, že Chris bude muset poprvé přelézat nějaký potok. No. To je jako... A celkově já se bojím dvou věcí. Toho, aby neměl nějakou jako přehnanou radost. A já se z toho, protože takhle vám to řeknu, jestli se dneska něco pokazí,
a nastane nějaký jako error, tak ve mně to vyvolá trauma, který budu odbourávat hrozně dlouho. Takže dneska všechno pak musí být v pohodě. I kdyby dělal nějaký jako bordel, tak na to se psychicky připravuju a doufám, že to nebude nějak jako něco hroznýho, že bych jako šla k zemi nějak hnusně, protože ještě jak je to poprvé, tak on to tady nebude znát, že jo, takže bychom ho museli honit někde po lese. Za hodinu je tma, takže to je taky super. A další věc je, že se bojím toho, že on je protivný, když nemá energii. A tak aby to se myslím, aby to, no prostě je tady hrozně moc jako různých scénářů, které se můžou stát a mě který se všechny si Aničko normálně správně nemáš dělat. Honí se všechny hlavou a já teďko dostanu hroznou bídu určitě za to, že jsem úplně jak hovnu koňák, protože mám tady takovýhle jako nesmyslný obavy, ale prostě na mě s věkem přichází strach. Ano, a ještě k tomu, když jsem měla extrémní fixaci na Hagouška, tak je pro mě prostě hrozně těžký si najít tak jako cestu a nějakou velkou důvěru k nějakému prostě koni novýmu. To je pochopitelný. Toť aktuální situace a já jdu, protože já ho chci trošku vylongovat předtím pro můj nějaký jako vnitřní pocit, takže ty si plit copánek, máš koně v výběhu a já jdu rychle sedlat, ať toho ještě nějak polongnu předtím. Jo, tak jo, tak no tak. Tak jo, tak. No a já teda jdu taky pro koně, nasedlám co nejrychlejš, ať můžeme co nejrychlejš jet. Na potoky jsme se rozhodli jet z toho důvodu, že tam není žádná louka a je to celý jenom lesem, takže to je takový nejbezpečnější, že Anička se bojí hodně otevřených prostor, takže tady to je asi nejlepší možnost, protože tam není žádná louka a jede se fakt čistě jenom lesem, ale zároveň jsou tam i kopečky, že se tam ten kůň trošičku unaví a je to dobrý na nasvalování rozhodně tyhle terény. A tak, takže jsme se zvolili tuhle tu trasu. Bude tam nějaký možná trošku, ne kolize, ale komplikace s tím, že tam je třeba těžší sestup, takže uvidíme, jak to chrysáček zvládne a jdeme na to. Pokusím se vám to natáčet, ale uvidíme, jak to bude. Jo, teď jsem tak něco říkala, že já jsem, že nenatáčím. No, Bert nemá ohlávku, to jsem dostala od Fanky z Lisí, moji oblíbenou, takovou bestrnovou. Tak doufám, že se nechám. Už jsme tady od stáje. Už sjíždíme pomalu do údolí. Už jsem malem brečela. Anička už malem brečela, jsme šli kolem výběhu a jeden kůň tam rozcválal pryč. Takže Anička se skočila pro jistotu, kdyby náhodou chtěl chrysáček běžet taky. A jedeme, tady vcházíme na cestičku a jedeme směr dolů. Máme krásný počasí, dopoledne docela foukalo, jak jsme si říkali, aby to bylo v pohodě. A teď už vůbec nefouká, svítí sluníčko. Takže dobrý, chrysáček zatím ťape, Bertík ťape. A teď jsme se bavili o tom, že Anička je po strašně, strašně dlouhé době na výšce na svém vlastním koni, že naposledy to bylo na Hagouškovi. A naposledy, co jsme byli spolu na výšce na vlastních koních, tak bylo, když jsme se známili poprvé Berta s Hagem, podle mě. A bylo no, to jsme šli. Jo, byli jsme bez sedel na parelkách, šli jsme asi tak 10 minut ze hřbetů v lese a byli jsme z toho v takové euforii, že to bylo úplně krásný moment životní. To Berta ještě vlastně moc nic neuměl a hlátý bubek. Poserem krysáčka. No, takže tak a jdeme. Teďko nás bude čekat takovej strmej sešup dolů, kde jsou takový šutráky, tak tam si chrysák bude muset poradit s nožičkama nějak. Ale to všechno trénink. Mladý koně se venku učí skvěle, protože se naučí pomalu co s nohama, nasvaluje se přirozeně, takže já si myslím, že super start do vašeho tréninkového režimu. Jak vám to jde? Pomůže nám to. Jo, to nám taky. Tady je to relativně bahnité, ale jdeme, zvládli jsme příkrý kamenitý bahnitý se stup dolů a zvládli jsme to relativně s přehledem. Akorát můj kůň je extrémní žížala a hrozně se kroutí. Takže když mu řeknu, že má někudy jít, tak on se neskroutí úplně na jinou trasu. Máme tady sice bahno, ale pak už to bude lepší, nahoře to bude lepší. Tady máme potůček, za chvilku budeme právě teď překonávat. Hele, teď budeš můj úplně jakoby nejhorší potok. Okay. To je to, že jdeme fakt potokem, ale teď to zvládnu. Tak... A nějakým srázem? Ani ne. Okay. Tady máme vod. Je už jí míň než bylo.
Hele, a tamhle je ten potok, kterým teď jdeme. Pojď, Andul, jdeš potokem. Jdete potokem. Tady jsou šutráky, pozor, aby mu to neuklouzlo. Tam si chtěl to, tam zastavovat. Hele, teď máš překážku tento strom, který obcházíme. Já taky ne. Jdu si pobrat Berta, musíme to obejít. Zdolali jsme všechny potoky a překážky v údolí. Úspěšně, velmi úspěšně. Jednou byl error s vodopádem, se lekl vodopádu, protože tam byl najednou. A potom první takový potůček, krom toho, že jsme prožili tím dlouhým, tak to bylo v pohodě. A pak druhý potůček, protože tam je takový slez, tak tam se nechal asi tak minutku přemlouvat a pak byl v pohodě. A teď máme nasvalovací kopec. Bert tady něco čumí, takže fuká jak blázen. Pojď Bertis, prosím tě. No. On se na chvíli uklidní. No a za chvilku už nebudou moc tak typu. Prosím tě, co tak funíš? On funí na půl to, že už nemůže. A po druhý a druhá i důvod, nevím. Takže tak. A mám hroznou radost Berta, že je takovej hezký, hodný učitel. A že tak hezky učí koně na výšťkách, že prostě nemá problém takhle s ničím. A jde hezky první, má fajn tempo, dává si pozor na nohy. Nedělá problémy s žádnýma potokama a překážkama. A tak, takže super. Jaký je chrysáček? No tak to je dobře. Vždycky je hrozně rád kouká nahoru do té stráně. Vždycky úplně tam čumí nadšeně. Berte, čmuchni si. No a tady je strach z plachet. Pojď, Berte. Přesně tak. Je to jeho první výška. Nebudeme ho nutit do ničeho zatím. Je prostě pochopitelný, že se bojí věcí, když to nezná. A tady je takový cvalací kopec, který Anička si pojede první. Pojď, ty jsi teda lemralína. Já Berta asi taky ne, podle mě. Jsou tady šutry totiž ještě. Hele, tak pojď, zkus teď. Zkusím jet. Sebevědomí na to jet první. Pojď, Berta. Jo, zkus. Budu taky ráda, když to svalám. Hop. Pane bože. Hop. Tak. Zhůru ke západu slunce. Ale Bert tam měl šutry, on fakt nechtěl cvalat na těch šutrech. Jsme ztraceni uprostřed stokorcového lesa. A musíme ještě No jako tady normálně bývá cesta a cesta nikde. Takže je pro mě trošku těžký najít cestu zpátky. Ale někde tady je. Myslím, že tamhle pod tím horizontem je ta cestička, ale... Tak já tomu nerozumím. Berte, odveď mě domů. Berte se rozhodně jde do stromu. Tak. Děj se vůle boží. Někde tu má být cesta. A očividně tady moc není. Tak musíme jít podél tamhle, dokud nenajdem cestu. Tak to teda nevím. Jak vidíte, tak tady prostě bloudíme lesem. Cesta se ztratila. A mě by zajímalo, jak je možný, že se ztratí cesta jako? Jako prasata nebo? Z jakého důvodu? Jo, já vím, kde jsme, jenom prostě tady není cesta. Jakoby zaťukala bych to, ale nemám volnou ruku, takže nebudu říkat to, co potřebuju zaťukat. Au. Ty? Nebo kůň? Stoj. Ty? Ty chceš slezat a jít čůrat? Ne, ale chci jít domů. Aha. Ale tamhle něco vidím. Jo, tamhle je cesta. Vidíš, já vím, kde jsme, jenom hledám cestu. Ještě, že Berte, seš takový dobrý parťák. Hele, a to je pro chryse úžasný na naučení se na terény. Hele, ale nebo přerpuj se u toho aspoň.
tamhle před náma někde. Ale tady to je dobrý ještě. Ale zvládá to. Jdeme hledat cestu, ozvem se, až ji najdem. Našli jsme cestu asi 30 sekund potom, co jsem vám to řekla. Hele, slezem to? Tak to obejdem horem. Pochválit Berta, že mega libově tady reaguje na mý pobídky kudy. Hele, nahoru jo, nebo tady. Tak jsme na cestě. S Bertem jsme se skočili tady ten skok dolů. A byl fakt šikovnej. Normálně to prostě se mnou takhle se skočil. Takže Bert top teréňák prostě. Krysáček. A vidět. To taky zvládnu, se skočit parádně. S Aničkou na zemi ale. Ne, že by spadla, ale že to sešlo radši. A musím pochválit Berta, protože celou dobu, co jsme šli v tom lese, tak jsem ho měla na zahozený otěži a jenom jsem kličkovala mezi stromama na pobídky na nohy a ovládala jsem ho nohama a krásně reagoval. Kamkoliv jsem ho řekla, aby šel, tak šel a fakt mě vnímal a hezky úplně neměl žádný problém s tím se mnou jít kamkoliv, ať jsem chtěla jít kudykoliv. I když jsem ho takhle táhla klouzavým listím dolů a musel se mnou seskočit tento sraz. Takovejhle. Jenom to na tom videu ani... Verteš, šlapej. Ani nejde tolik vidět. A u toho se potřeba vzít na odměnu suchou větev. Dostala jsem za úkol natočit Miky ozdobu na kapuci. No, máš ji tam jako moc pěkně schovanou, tu větívku. A jeden záběr na koní. Jo, pardon, že jste Miku dneska moc neviděli, ale musíte to pochopit. Už za chvilku budem doma, takže počet... Ne, jako co si budeme, nemám úplně jako stresový stupeň nízký, nemám. To jsem to řekla jako úplný analfabet nějaký, takže pardon. Klobotom nějaký. Jo, hezky, padej. No, ani nevím, co jsem vám chtěla říct, já jdu to končit logováním, jdu si pobrat koně, který je úplně boží, vidíte, jak chodí? A to má úplně zahozenou otěž. A větev! To vám řeknu, že je úplně vyřízený ten kuň. Jakože on sotva prostě jde. Ježíš, tady je to. On sotva jde. Úplně vyplej. Jakože úplně. On to podle mě ani není zas tak jako normální, jo. Že protože my se fakt jednou jsme zakousali a jednou to je ten záběr, jak se natáčela, že nám nechtěla nic válo dopředu. Ale jinak se prostě zakousali jednou a tak na minutu. Takže jsme celou dobu krokem a jsme asi hodinu venku, takže když jako to krásně. Jo, jakože fakt prostě je vidět, že nemá kondičku a hlavně podle mě není zvyklý absolvovat takhle jako náročný terény, protože tam, kde ho obsedali, já to tam znám, tam jsou jenom lesy a pole placky a tady prostě máme hrozný škrpály, že jo, takže prostě, počkej, nepadej. Pozor na nohy, musel pořád se soustředit prostě na to, kam dá nohu, kam šlápne a tak dál, že prostě furt zvedat ty chlapičky. Náročný, jo. Je úplně easy pro ty koně, jako no. Tak, to je on tady. Úplně terénák, já jsem nadšená z dnešní výšky, protože mi se mi předved Bert jako úplně úžasný učitel pro malý koně. To teda. Hlavně mi přijde vtipný, že ty máš prostě úplně terénní auto a já mám kolo silniční. Tak jako ve srovnání. Víš, jako já tomu koni můžu prostě takhle udělat cokoliv. Vím, že tady je blázon cokoliv a on prostě všechno přejde sám, dá se pozor, ať přejde mi jakoukoliv překážku, tak on, i když třeba zakopne, tak on prostě to tak rychle jako vybere těma nohama, že prostě vůbec se nemusím bát jakoby ze zhora. Je to, mám na ně strašně bezpečný pocit a je to úplně úžasný. A myslím si, že mám taky blok svých koní, protože jakoby potom, co si sedím na Bertovi, tak se jdouci na jinýho koně, tak to nedám. Jo, to už tak bejvá, no. A pak budeš mít... Tak to budeš oddělávat tenhle ten blok několik let, jak já. No, já si dost možný. Mrzne mi tlapka, naschle. A teď ukážu já a moje naprosto geniální míchání žrádla. Když nemáte míchačku, takhle, jak když děláte palačinky. Berte. No. Máš tady ňaminku, krasavče. No vám tady dokumentuje tohle, jo, dali jsem desku, protože jsem poprosila, aby krysáček nelez Bertovi tamhle ke žrádlu. A krysáček je trošku myš.
a rozžvejkal dřevo. A teďkon schodil celý tenhle kapsář a nic se tady rozbil Alpu skleněnou. Takže to tady teďkon sbírá střepy. Ty jsi popelka taková. Hele, čuchej ke mně. A on prostě je úplně ožírací poslední nebo. Je a on furt musí něco dělat, furt schazuje kamaše tady ze zdržáků, vodítka, furt něco. A tohle, no jasně. No, pěkný, má tady, tak už to se schodil. Má tady takovouhle směs, ve který má doplňky, který normálně nemůže dostávat, že se musí máčet a u nás se nemáčí žrádlo, takže mu dávám doplňky jenom takhle na svačinek menších. Anička tady bude dělat nekonečnou práci. Tak. Zdravěčko. Jak bys, Andulko, zhodnotila výjížďku, šedeme s koní, dělali jsme papání a tak, obstarali jsme a já pospíchám do kina, takže jdem a Anička nám teď něco poví k tomu. Měla jsem, bála jsem se zbytečně, jak si sáček je teda jako neohrabaný, ale tak co čekat od čtyřletýho koně, který není ani rok pod sedlem. Takže dobrý, byl hodnej. Byl strašně hodnej. A byl hodně učkej. Hodně nás překvapil, za první se nebál se jakoby okolí, že neleknul se ani jednoho. Byl takový vyplej prostě. No. Leknul se jenom toho vodopádu. A ty potoky mu taky, voda mu nedělala žádný problém, zvládl to bahno na začátku, metálnou ústa, je takový strašný bahno, úplně hluboký. A on to měl jako fakt na párku, což je jako super, jenom prostě nemá kondičku, takže na konci byl fakt jako úplně vyřízený. Tady jezdí úplně jak blbečce vždycky. Idioti! No a tak, takže výšky je zapojíme do našeho trénování teďkon s více. Jo. Já už jsem vám to tam řekla, že mám radost toho Berta úplně, on byl taky teda takový je bez energie docela, ale takový jako zdravě bez energie, že prostě v klidu, žádný stres vnímá, neměl ani jeden jakoby protest, že by třeba nešel dopředu nebo takhle, celou dobu ví, celou výšku zvládnul první a pecka paráda bomba, takže já jsem, pardon, velmi spokojená. Jo, tady to je úplně přervaný to parkoviště. U nás před barákem není nikde zaparkovat. Takže tak, my bychom se asi rovnou tady rozloučili, protože jinak už nenatočím nikdy závěr, podle mě. Ano, protože když se video natočí celý, tak potom se má mnohem kratší dobu na stříhání. Jo, totálně, protože jak víte, tak já vždycky závěry natáčím po dvou měsících. No, takže tak. Včetně našeho tady nějakého úplně zmatku na začátku. No, takže já se s váma taky loučím, děkujeme za zhlídnutí, doufám, že vám nevadí, že to bude jako kratší, ale prostě tady máte jen jeden takovej mini vlog z prvních rysáčkové výšky a máme v plánu novoroční výšku, tak očividně zase to nebude žádná velká úplně výška s rysáčkou kondičkou, ale my jsme rádi, že můžeme jít vůbec na nějakou společně. Ano, přesně tak, kam jdeš? Bonus do vlogu! Cože tak bonus? Tak musím třeba to rozsvítit. Casting na hlavní.